Dobře, jako máš všechno. Prosím tě, Aničko, neblbně, zlomíš si nohu. A ty ti nechej, proto to čistím, ne? Tady to plouže. A proč to zametáš, když to do večera roztaje? Tak ahoj, dědo. Papa, zlatíčko. Tati, tak my už jedeme. Dávej na sebe pozor. A navařila jsem ti jídlo, máš ho v ledničce. Já se o sebe postarám, neboj. Hlavně vy, abyste dobře dojeli. Nebude ti smutno. Co odešla maminka, budeš takhle poprvé sám doma. Já to zvládnu. Tak jo. Měj se tu krásně. Jo, Mišův mobil. Nechala jsem ti ho nabít. Jo. A kdyby se vybila baterka, tak nabíječka je na ledničce, jo? Jak se s tím zachází, víš? Mě to včera kluci celý den vysvětlovali, víš? Tak dobře. Mami, děda nemůže pořád pochopit, jak vím, kdo mi zrovna volá. Podívej se, dědo. Když to zazvoní a tady se ti objeví máma, tak ti volá naše máma, jasný? Je jasný. No. Tak čau. Tak jo, Míšo, běž, děda už všechno ví. Tak čau. Tak ahoj, opatruj se. Jo, kluci, a ne, abyste zlobili maminku. Dědo, teď vás znáš. No právě. Dědo, naschle. Naschle. S těmi dámskými návštěvami to moc nepřehánějte. Ruci, ty pacholku. Ahoj. A dej si ten mobil někam, ať ho slyšíš. Tak, Maruška, teď si dám něco k snědku, protože já tě mám hlad jako vlk. Tak co pak mě navařila? O, bramboračka. No, tu ona dělá jinak než ty, Maruš, ale taky má dobrou. Stejně je to divný. Jím čím dál míň a furt jsem tlustej. Jo. Tak, co pak zase máte za katastrofy? Dva Čechy zasypala ve Vysokých Tatrách lavina. Spadla ve velké studené dolině. Jednomu z turistů se podařilo vyprostit, druhý je nezvěstný a pátrají po něm členové horské služby. Na Mělnicku byla přímo ve svém bytě přepadena starší žena. Jde o 75-letou Anu Komárkovou. Není to první případ. Podle policie k podobným trestným činům dochází čím dál častěji. Nabádá proto, aby si zejména starší lidé dávali větší pozor a domů nepouštěli cizí osoby. Bože, to je svět. Vůbec by se ti to nelíbilo, Maruško. No nic, no, já si půjdu lehnout. Ráno jdu k doktorovi, tak abych tam byl včas a nemusel čekat. Maruško, dobrou. Dobrej, dobrej. Vaši už odjeli? Jo, odjeli. Tak to si aspoň užijete trošku klidu, že jo? Ti vaši raubíři mají ale energie. Pořád jich je plnej dům.
Ale máte z nich radost, víte? Ale to víte, že mám. Oni přijdou ze školy, zmizí ve svým pokoji a tam na tom svým počítači pořád likvidujou nějaký ty vetřelce a... Jo, jsou to hodní kluci. Co? Jo, to oni jsou. Naschledanou, paní Plačková. Naschle, naschle. A kdybyste něco potřeboval, třeba uvařit, tak víte, kde mě najít. Jo. Jo, pane Horáku, a dávejte si pozor, prosím vás. Včera hlásili v televizi, že zase přepadli nějakou důchodkyni. Dejte pokoj. No. Tam ti se kolem domu potlouká nějaký mizer. A ty se na mě usmíváš. Já mám trochu strach, víš? No, on se taky bol splet barák, víš? To je taky možný, ne? No ahoj. Zatím nic. Byl jsem to tu okouknout hned ráno, nikdo tady nebyl. U doktora? No to je možný. Ale ráno byla zamčená brána, teď je otevřená, takže někdo tu být musel. Teď to tady obcházím. Dveře do domu jsou zamčené. Co? Jo, i ze zadu, ze zahrady. Okna jsou zavřená, všude je klid. A to se neboj, všechno mám promyšlený. Všechno bude v pohodě, mám to naplánovaný na večer. Teď se musím ještě připravit a něco zařídit. Ale určitě ti dám vědět. Ale dám si pozor, to víš, že jo. Čau. A je to v prdeli, Maruško. Tuhle jsem se, Maruško, s klukama díval na film.
V televizi, víš, dávali o takovým prckovi, který sám přemohl dva zloděje. Malej kluk, v tom byl čert, aby to nedokázal chlap se zkušenostma z války, ne? On musí přelézt plot, to je jasný. Tím začnu. Teď nákup. Nesmím zapomenout med, olej, rybářský vlasec, ty kuličky. Víš? Špatný, no. Byl lepší domácí, ale tyhle ten kupovaný taky není marný, no. Tohle nejšel vodět, víš? Dobrý den. Dobrý, na procházce? Na procházce? Jo, na procházce. Proč to natíráte teď? V zimě? Abyste to ještě zažila, ne? Když to budu na jaře natírat znovu, tak už tady dávno nebudete. Znáte, ne, tu reklamu? To od vás nebylo moc hezký, pane sousede. Takže jsem měla o vás strach. Co pak? No, jak jste se krčil za tím sloupkem? To nic nebylo. Med? No, to se nedělá, no. Nepotřebujete něco? Ne, v pořádku. Když tak trochu klidu jenom, víte, ona to totiž rozspěchá. Naschle, paní Blažková. Naschle, no. Udělala jsem moc dobrý štrůdl. Kdybyste tak nepospíchal, mohl byste se stavit. Jo. Teď ještě kdyby přituhlo a nasněžilo a budete jak v tom filmu, Varušku. Jevano. Já taky šplíchnu, no, abys neřekl, no. Thank you.
No, zvoní někde někdo. Ne, brána je zamčená. Odtud nevidím, že by se někde svítilo. OK, jdu dovnitř. Mám já tohle zapotřebí. Jak to vždycky říká pan Vichnar. Trojitý odpíchnutý Rydberger. Thank you.
To je hodně blbý, Maruško. To je hodně blbý. Je tu někdo? Ježišmarja, to je bolest. Tak kruci, dětku! Jste tady? Dětku! Kde jste? Já vás vůbec neznám. Už jsem myslel, že vás nenajdu. Nepřibližujte se ke mně! Neblázněte, člověče. Já vám nepřišel ublížit. Já chci jenom... Mám tě. Tak, ještě skočím za roh pro policajty a máš utrum. Maruško, povedlo se to. Budeš sedět, až zčernáš na rebáku. Ty potvoro, co já jsem se tě nahledal. No. Teď mi ještě ke všemu volá máma. No, halo, Haničko, ahoj, to jsem rád, že tě slyším. Haničko, já jsem ho zapomněl v kabátu, víš, v kapse u kabátu, já jsem našel až teď. Co? Ne, jsem v pořádku, kdyby svěděla holka, co se tady stalo. Pane Horák, pane Horák, pane Horák, dobrý večer. Slyšela jsem nějaký rány, tak se jdu podívat. Nestalo se nic. No, už je to všechno v pořádku. Ale paní Plačko, já vám děkuju, že jste mě varovala před těma lupičema. Já jsem teď jednoho zlikvidoval. Leží mi tam dole v prádelně. Neříkejte. No. Holky! Holky, pojďte sem! Holky už běží, víš? No, Hadičko, co? Hrenko, doběžíš policajtům, jo. Prosím, ale on třeba nějaký... Zloděje! Jaký od Tondu? Jste poslali Tondu? Kolegu? Aby mě zkontroloval. Policajti jsou tu do 5 minut. Teda, pane Horák, vy jste hrdina. Vy jste snad. Slyšíš mě? Byla jsem strachy bez sebe. Zvonil na tebe ráno, pak se stavoval v poledne a ty jsi pořád nebyl doma. Tati, měl se na tebe přijít podívat teď večer, byl tam. Nám už se neozval. Halo, tati. Tati, halo? Halo?